Dobrý večer, já vás zdravím. Já jsem si uvědomil, že vlastně před rokem 90, když jsme si chtěli něco koupit, tak jsme neměli na výběr, jo. Od každého zboží byl jenom jeden druh a vlastně volba byla jenom v tom, která byla vlastně na těch krámech, jestli to bude nebo ne. Po roce 90 si můžeme úžasně vybírat zboží, služby, nedávno jsme si vybrali i prezidenta. Myslím si, že v tomhle případě bychom se měli cítit jako spotřebitele trošku oklamání, protože když jsme si ho vybírali, tak ještě chodil. Měli bychom napsat, jo, do nějakého pořadu, kde se zabývají ochranou spotřebitelských práv a podobně. Jo, takže od roku 90 si můžeme od všeho, prostě prezidenta, služby, kolik třeba existuje druhů svadeb, mezi nimi si můžeme vybírat, existuje třeba svatba v horkovzdušném balóně. Když po jedné tragické události v USA se ukázalo, že tenhle druh svatby může být docela hořák. Existuje svatba pod vodou. Jo? Tady zase hrozí, že něco ještě před obřadem stihne vyplavat na povrch. A dokonce existuje i svatba nudistická. Jo? To se doporučuje, když třeba by někdo měl trému, tak si má diváky auditorium představovat nahý. Jo? Se přiznám, já tomu trému ani nepotřebuju. To dělám běžně. Ale dost výběrově. Vy se nesmějte. Nebo ne, vy se smějte. Vy se smějte. Takže když chcete uspořádat nudistickou svatbu, tak musíte samozřejmě sehnat faráře, který je adamita. Nebo farářku, která je evita. No to může být i na nádraží, takže klidně to může být Evita Peronová. Samozřejmě všichni jsou úplně nahý, zejména nevěsta je nahá, díky čemuž ta svatba je o polovinu levnější. Ale vlastně na té nevěstě může být drahý to, že i tak má velice drahý účes. Vlastně dva. Když je nahá, já si představu, že by mohla mít takový apartní padací závojíček, jo. Samozřejmě ženich na nudistický svatbě, ženich ho musí mít nejdelšího. Ne, to opravdu, to ať si udělá, jak chce. A vlastně při tom novomanželském polibku, díky tomu, že vidíme ten ženichův penis, tak vlastně přesně víme, na co myslí. Jo, to opravdu, kam se hrabe oko do duše okno. Jo, to... U penisu je to přímo měřitelný. Jo. Jsem docela jako se zdržel, vlastně prodal jsem dlouho u popisu těch všech okolností, takže celý ten obřad se nám dostal do skluzu. Už se nám do obřadní místnosti hrne další svatba, pro změnu je to svatba muslimská. To je velká změna, protože polovina osazenstva té muslimské svatby vypadá, jako kdyby tam napochodovali stažený černý slunečníky. Takže v celé té obřadní místnosti to náhle vypadá jako v nějaký půjčovně černých slunečníků, který si přišli půjčit nějaký nahatý lidi, aby se nespálili. Fousatý majitelé slunečníků, ty to nechtějí vydat, že jo. Takže nudistická svatba odchází, jo. Opravdu se ženich zejména se cítí odpovědný za hladký průběh svatby. Odchází doslova se staženým ocasem. Ty černý slunečníky se vlastně otáčejí za těmi novomanželi, anebo se otáčejí zády, to nevím, protože není vidět, kde mají oči, ale spíš si myslím, že se otáčejí za nimi, protože kde jinde můžou vidět, tak jak si vyjádřenou archetypální situaci, že se berou dva mladí, ještě mají holej zadek. A teď probíhá vlastně ta muslimská svatba, kde se ten oddávající zeptá to ženicha, berete si zde přítomné nevěsty dobrovolně. A jste si vědom, že dosáhli plnoletosti, to znamená završili 8 let svého života. Teď se ptá těch nevěst, to vám ukážu, co to je vlastně stereotyp zaměstnání. Berete si zde přítomného ženicha dobrovolně? Ano. Berete si zde přítomného ženicha dobrovolně? Ano. Berete si zde přítomného ženicha dobrovolně? Ano. Berete si zde přítomného ženicha dobrovolně? Ne. Teď se musí zeptat ještě jednou podle zákona, že jo? Takže vy si berete zde přítomného ženicha nedobrovolně? Ano, dobrý. Všechno podle těch tradic, který nás třeba možná paralelně čeká, jo. A zase na té nudistické svatbě večer, jak vlastně oni dva, novomanželé, celý den byli nahý, jo, což je možná trošku už i otrava, jo. Tak ona mu třeba udělá takový rafinovaný oblíkací striptease, jo, se oblíkne. Jako já mám rád svatby, svatba je super věc, má teda, má jednu nevýhodu, končí manželstvím.
Manželství má nevýhodu, že jim končí všechno. No tak vám přeju, abyste se podívali na nějakou nudistickou svatbu, ale vás upozorňuji, že někoho musí mít dalšího. Díky, hezký večer.